Omlouvám se. Přeslechl jsem vaše jméno. Já jsem uši. A ty jsi až po uši v hovně. Je nám hrozně líto, že si to sám a s panem Marcelusem takhle podělal. Že jsme do toho jenom s těmi nejlepšími úmysly. Promiň. Přerušil jsem si tak myšlené. To jsem opravdu nechtěl. Prosím, pokračuj. Říkal jsi něco o dobrých úmyslech. Co je s tebou? Jo, ty jsi skončil. Dobrá, tak mi nech pokračovat. Jak vypadá Marcelus Mala? Cože? Z jaký jsi země? Cože? O zemi cože jsem nikdy neslyšel. Mluví se cože anglicky. Cože? Anglicky, ty parchante, mluvíš anglicky. Ano. Takže rozumíš, co říkám. Ano. Řekni mi, jak vypadá Marcelus Wallace. Cože? Řekni ještě jednou cože. Řekni ještě jednou cože. Varuju tě, já tě varuju, ty parchante. Řekni ještě jednou to svý cože. Je černý. Pokračuj. Je plešatej. Vypadá snad jako dívka. Cože?